Dámy a pánové, v dnešním videu, i když ne úplně veselém, si povíme ten pravý důvod, proč jsem teď nemohl točit videa a věřte mi, že to mělo svůj hlavní důvod, na který nejsem pyšný, nikomu ho nepřeji, ale zároveň bych chtěl i natvrdo říct, co přesně bránilo té tvorbě a musel jsem se na to připravovat opravdu celý víkend, aby to bylo opravdu v klidu. Kdo jste slabší povahy a tohle nepotřebujete slyšet, máte ještě možnost odejít. A vy, co chcete opravdu vědět, děkuji moc, že tu budete se mnou, protože tohle video nebude nijak stříhané a bude zcela upřímné. Děkuji. Jedná se o to, že všichni máme svoje soukromí, i když vystupujeme prostě na sociálních sítích, tak furt se snažíme žít nějaký svůj soukromý život. No a problém je ten, že já jsem přednedávnem, bohužel to bylo už trošku mírně plánované, ale bál jsem se toho dne, kdy to přišlo, bohužel už se to stalo, tak jsem přišel o velmi, velmi blízkého člena rodiny. Nebudu přesně specifikovat, ale jenom to upřesním, abyste věděli o koho, tak jsem přišel o jednoho rodiče a bohužel to nebylo úplně šťastné. A chtěl bych vás poprosit už teď, pokud píšete komentář, protože já bych to taky tak udělal a píšete něco ve smyslu, je mi to líto, nebo upřímnou soustrast a tak dále. Jestli mi chcete opravdu pomoct a zároveň vyjádřit tu soucitnost se mnou, tak napište tam zelené srdíčko, nebo i červené, nechám na vás. A tolik srdíček, kolik se nazbírá, tolik bude bohatě stačit. Než nějaké kondolence a tady tyhle, věřte mi, že už jsem si užil svoje tady tohle a budu upřímný, veškeré komentáře tohoto typu budu nekompromisně mazat, protože bude mi stačit, když tam bude to srdíčko, to videjko stejně nebude mít bůh ví jaké zhlédnutí, nejde mi o zhlédnutí, jde mi o to, abych vám řekl ten pravý důvod. Nebylo to pro mě jednoduché, říkám, celý víkend jsem se na to připravoval, snažil jsem se nějakým systémem formulovat ty věty. Ale čím víc člověk na to myslel, tím více hroutil a budu upřímný, ještě teď mám prostě chvilky, kdy se mi to vrací. A není to úplně příjemné, nepřál bych to ani svému největšímu nepříteli, takže budu moc rád, když tu soucitnost vyjádříte nějakým srdíčkem v komentářích, ale vyvarujete se nějaké kondolenci, to opravdu už nepotřebuju, věřte mi, že už jsem si tím prošel a není to pro mě úplně jako jednoduchá záležitost. Ale mám kolem sebe super lidi, kteří mě obklopují, už se začínám pomaličku, ale jistě zase dostávat do starých kolejí. Ale chce to čas, protože čas je jediný lék, který v tuto chvíli asi mám, bych tak řekl. Ale ta dobrá společnost dělá taky hodně a můžu být jenom vděčný za to, že tito lidé jsou kolem mě. A stejně tak jsem vděčný i vám, této komunitě, kterou jsme si společně vybudovali a kterou dále budeme budovat, protože YouTube je jedna z věcí, která mě neskutečně baví, jenom prostě teď upřímně nebyla nálada točit a teď, když víte vlastně tu pravou podstatu, tak se mi asi už ani trochu nedivíte. Zároveň vy, co jste mi psali, že to máte daleko horší, pokud se to nedej bože měli stejné jako já, tak asi už to horší fakt být nemohlo. Jo, a to je to, jak jsem říkal, že až zjistíte vlastně tu pravdu, tak vy, co jste psali, že jste to měli horší a to, tak teď se budete chytat za hlavu, že ne, on to fakt měl horší. Není to příjemné, ale muselo to ven a tímto videem bych chtěl vlastně restartnout svoji tvorbu a zároveň vám prostě říct, že pomaličku, ale jistě se budu snažit dostávat zpět do toho humoru. Ty shorty, které teď vycházely, to už jsou přetošené shorty z předminula, co jsem měl ještě před 2 měsíci, než jsem tu tvorbu musel na chvíli ukončit. Tak to jsou přetočené shorty, které bych dneska asi už s takovýmhle důvtipem a s takovou energií nedokázal natočit. Ale věřím, že časem se to zlepší a že se opětně dostaneme do té koleje, až se to trošičku ustálí, až se s tím srovnáme všichni, nejen já, ale i celá rodina a známí, tak se teprve můžeme vrátit a to i sami poznáte, že už prostě je to tam, kde by to mělo být. Mám i kamarády, kteří to měli podobně před pár lety a dneska byste z toho nepoznali, kdybyste o tom s nima nemluvili. Takže věřím, že na tuhle úroveň se taky dostanu, protože já jsem optimista, jsem taky jakoby znamením blíženec, takže to nějakým způsobem dokážu vstřebat, jenom prostě potřebuju čas. Takže to takhle je krátce k tomu.
A jak říkám, pokud opravdu chcete vyjádřit tu soucitnost, stačí srdíčko do komentářů. Žádné kondolence, prosím. Takže to by z tohoto videa bylo všechno. Já vám děkuji moc a u dalšího videa, snad už veselějšího, se uslyšíme již příští týden opětně ve středu. Možná bysme zapli streameček, kdo ví. Děkuji moc, že jste se mnou, lidi. Vážím si toho moc. A prozatím. Čus.